Let's start the party with a bang. Zdravíčky, dobří lidé. Tak jsme zpátky u Let's Play na Crash Bandicoot 2 a zjistil jsem takový milý, nemilý překvapení, že s tou kamerou, že jste si mohli asi všimnout, že jsem trošku jakoby malinký. To je kvůli tomu, že už jsem na to přišel, že jsem změnil nahrávací program na kameru a tenhle program nemá funkci zoom, jo, takže předtím, když jsem dělal Let's Play na Crash Bandicoot 1, tak to mělo funkci zoom, takže jsem na sebe zazoomoval. Tady bohužel to nejde, v Sony Vegasu by to asi šlo upravit, ale já to neumím, takže jsem se zkusil udělat, nebo trošku přiblížit kameře, snad to bude lepší, šel jsem jakoby do levýho spodního rohu, zbytek ušmiknul a snad to nějak bude, snad to nějak přežijete. Tak, skončili jsme druhým levelem, tak jdem do třetího, jak asi jinak. Líbilo se mi, v jedničce se mi líbilo rozhodně to, jak šel do dalších levelů, že prostě chodil po ostrově. Já to mám nějak nahlas. Pardon, to jsem měl jenom trošku nahlas. Líbilo se mi, jak chodil po tom ostrově, jakoby opravdu skutečně, a je. No, to jsem trošku vochcal. Chodil po ostrově, skutečně jakoby plnil mise, jo, takže to mi tady je to takový prostě teleportace, jo. No jo, tak to jsme to pěkně začali, ale nevadí, ne, nemáme ani jednoho aku už, ale teď jsem se fakt naštval. Tady myslím jde udělat speedrun v tomhle levelu, ale říkám, to budu zase dělat až pojedu ten na všechny krystaly. Nebo na všechny ty diamanty. Vidíte, jak se nás spustil čas? Pokud v tom čase v jedné minutě dojedeme do konce kola, tak dostaneme další jakoby diamant. Jenže my tam nedojedeme, tak... Ale můžeme to zkusit vlastně. O co jde, že jo? Je. Já to schválně zkusím. No tak... Tak nic, tak jsme šli do bonusovýho, já jsem nechtěl, ale samo mě to tam navedlo, takže... Bohužel, nebude Senza Diamant. To teprve, až to budu dělat na 100% tu hru. A jako ono to není moc lehký, jo, to... Mohl bych pravděpodobně potřeboval tu funkci Quick Save Quick Load, jo, na klávesce, takže... Zapomeňte na to, zapomeňte, že jsem něco říkal. Tamhle je modrý, jakoby neviditelný diamant zatím, a protože ho ještě nemáme aktivovaný. Je to trošku hektický, no, jak to jde takhle... Jak to takhle chrlím ze sebe všechno za tím, co hraju, ale se s tím smíř. Počkej, my už jsme sbírali? Jo, už jsme sbírali ten krystal. Ono to má svoje různý názvy, že jo? To, co jsem sebral, je krystal. Tam to jsou jakoby diamanty nebo něco takového. No a tady je konec kola, jo? A teď si vemte, že musíte tam od toho prvního skútru až sem za minutu, jo? Dojít, to prostě... Je docela těžký. Výborně, další kolo za náma. Já za 2 hodiny, kolik je teď? 2:30. Já za 2 hodiny jdu na zkoušku. Na matiku a... Možná, že toho Crashi dohraju teď. To asi. Tak proč mě sereš, jako když jako promluvíš se mnou, až získám 5 krystalů, tak proč se teď hlásil, jako co to má za pointu? No nic. Kašleme na Cortexe. Co já vím, tak minule nám i ten Embryone říkal, že nás bude chtít zastavit. Ale nakonec je tu Embryo ten hodný, ale ono to uvidíte v tom alternativním konci, který se odvíjí od toho, že musíte udělat hru na 100%, tak pak máte alternativní konec. A jo, jako můžete udělat alternativní konec ještě před normálním koncem, ale... My pojedeme na normální konec teď. Nebudu vám spoilovat, co tam bude, ale... Vy, kdo jste to hráli, tak už to víte prostě, co je na konci. A co bych řekl o téhle hře, vlastně ono to, tohle mi připomíná Crash 1, tohle kolo, jak se to tam rozdvojuje ty cesty, je hrozný. Nevím, co jsem chtěl říct, já jsem říkal, co bych vám řekl o čem. No vidíte, už jsem to zapomněl.
O, nevadí, tak třeba si vzpomenu, jedeme dál. Vťáka, já už to jedu úplně automaticky, já už jsem úplně prostě jenom na to koukám a A dobrý, no. Tak. Řekl bych opravdu, že Crash jednička je nejtěžší ze všech Crashů. Teď jsem se nepřeřekl, teď opravdu myslím jedničku, jo. Protože tam máte jenom jeden útok a kašlu tady na to. Tady na tu krabici můžete takhle spadnout a rozbijete ji, jo, jenom tak. Na to používáte, na to používáte ten placák třeba. Nás to trošku zpomalí, tak čenicha ještě ne, když jdete jemu. Neberem všechny bedny. Jo, ještě jsem nespadl dolů, já bych asi křičel. Uvidíme, kam se dostanu, teď mám jakoby hodinu a půl, než pojedu do školy, tak uvidíme, kam se dostanu. Do jakého levelu. Možná tak do nějakého třetího ostrova, abych se mohl dostat. A tak když nejedu vůbec ty všechny diamanty, tak ty krystaly jsou sebraný rychle, že jo, to máte většinou při cestě. Ale ty diamanty většinou sbíráte tím, že seberete všechny krabice, nebo nějakým speciálním, obzvlášť těžkým úkolem. Ho, to je pěkný, jako 35, 53, z 53. Další kolo za náma, kolik nám trvalo. Bych si mohl možná nějaký kolo stopnout, abych jen tak věděl, jen tak ze zajímavosti, kolik mi trvalo. Jo, a Crash Dash, tak to je známý kolo pro Crashe. Utíkání před kamenem. Tak, spustil jsem stopky, schválně kolik nám, ale tak tohle je jakoby zase hektický kolo, jo, to. A zmizel nám Aku, protože to ani nepotřebujeme. Na tyhle ty kola bych taky potřeboval občas ten quick save, quick load. Tyhle bomby vás nezabijou, jo, oni vás jenom takhle zpomalí. Ale jsou v pohodě, že vás nezabijou. Tady by možná ještě šli sebrat všechny krabice, jenže já nevím, jestli to riskovat. Ale je dobrý, že vás ty bomby jako nezabijou, jo? Aspoň nemusíte dělat celý kolo znovu, pokud vás ta koule nedohoní. Jo, bacha, tohle vás zabije, jo? To už vás nespomalí jenom. Ano, jo. Tak, checkpoint. A mohl jsem zkusit tu krabici, tak nevadí. Důležité je, že je tu taky bonus, jo? Takže v jedné kouli, já jsem bůl. V jedné chvíli ta koule někam propadne, tady ne. Ale v jedné chvíli ta koule někam propadne a my máme volný pole působnosti. Bude to teď někdy. Teď je to. No, to nějak nezvládla. Je to taky proto, aby jsme měli šanci sebrat krystal. Tak, jdem do bonusíku. I když bych je mohl přeskakovat ty bonusy, že jo, a mohl je dělat až do toho 100% let's play, ale... Asi to budu dělat, no, ty bonusy jsou většinou jenom o tom, že sbíráte nějaký jako vidle. Jenom bonusové věci. Abyste sebrali všechny bedny, nebo abyste si přidali životy. Jo, a tady se můžete do bonusu vrátit, ale pozor, ne teď, když už jste přijeli oficiální cestou, ale jo, zrychlovací šipky jsou občas dobrý, občas špatný. Ale do bonusu se můžete vrátit jenom, když v něm umřete. Tak vás to hodí před bonus, no a můžete jít znovu. Ale jakmile se vrátit tuto oficiální cestou, tak už se vrátit nemůžete. No, tohle bych třeba už nedával, jo. Tu bednu, myslím. Už začínají do tuhýho. No, teď je to malinký, teď to nespadne. Jo, tohleto, sebrat tyhle ty bedny zatím, to je umění. A pak je to ještě horší, protože pak musíte na nějaký ty bedny dělat taky placáky, to jsou takový ty nerozbitný, víte? A to je ještě horší. To nevím, na kolikátej pokus udělám to, možná udělám i offscreen, protože to bude... To je opravdu těžký. Jak je prostě úplně šťastný, ne? Nezašukáš si ani se vzduchem. No jo, Biohazard Joker, ty si kokos, viď? Takže můžu nahoru. Teď jdu vlastně na boss fight. Cože, Já jsem vynechal kolo. To jsem ani neviděl tohle kolo, to jsem úplně nějak přehlíd. Pic. Počkej, ale... Jo, já už vím proč. Já jsem totiž nesebral krystal.
víme, tu růžovou věc jsem nesebral. Já, tady jsou totiž dvě cesty, pokud si pamatujete. Já vám to ještě ukážu a připomenu. A já jsem vybral tu špatnou cestu, kde ten krystal není. No, asi tak. A nevšiml jsem si toho, takže jsem se pro něj ani nevracel, takže si tohle kolo dáme ještě jednou, tou druhou cestou. Pro dobrý úspěch si to zopakujem, abychom já jsem šel doprava, teď jdu doleva. Krystal je vlevo. To bylo zase jakoby dobrý na Crashově jedničce, že když jste prostě došli do konce kola, tak jste ho udělali, ať už se jednalo o cokoliv, jo, mohli jste přijít o kolik jste chtěli životů, nic jste tam nezbírali za krystal, takže... Vidíte, jak má ten pták to mechanický oko? Neměl by ten krystal tady náhodou? Ne, je tady, jo, dobrý. Tak, teď už snad konečně půjdeme... Do pytle, já jsem mohl přehlíd ty motorové pily, nebo ty cirkulárky, jak má na zádi. Hrozný. Hrozný to se mnou. No, teď zase... To je jenom taková zdržovačka tady s těma krysama, jo. No, do bonusu už mě nedostanete, to opravdu bych už jenom zdržoval. Tak, ve správný chvíli skočit a je to v suchu. Obzvlášť v těch pozdějších kolech je to všechno jenom o načasování, jo, a nemusíte mít vůbec strach, je to v podstatě, jestli jste hráli Mária, jo, nebo prostě to jsou plošinovky, takže všechno je to o načasování a je to v pohodě. No, tak teď konečně jdeme na boss fight. Tak jo, cutscena. Listen up. We are not without enemies. Some of them you may even recognize. Although they cannot harm you inside this wardroom, they can attack you on your way to the next one. To get to the next wardroom, use the platform that appears in the center of the room. Good luck. No, takže jste to slyšeli sami, já myslím, že nemusím nic dodávat. To je ale hustý, jak to prostě člověk jako malý, jestli to neumí přeložit tyhle věci a jako prostě teď jak si to překládám, tak zjišťuju úplně nové věci. Tohle, to je vyhulenec z té jedničky prostě. To jsou takový ty lidi, jak si vydávají za knihomoly a přitom jsou úplně blbí, ne? Pár takových lidí znám, můžu spadnout? Asi můžu, tak to radši nebudu riskovat. Teď se, to je bambula, koukejte na něj, tyhle. Tak, musím dávat bacha a nešlapat na nitro a nebejt poblíž těch TNT. Tohle je jakový pasivní boss, jo, on na vás neútočí přímo, tak jakmile bouchne s nitrem, tak se musíte začít na něj točit. Už zase si vzal kloobrc, jak strýček skrblí tohleto. Koukněte na toho bambulu, jak prostě zatočí tou lepkou. Ach jo, to by mě... Co to je vůbec za... To je nějaký kojot, nebo co? Tak, jakmile kolem mě začnou lítat ty krabice, tak... To vypadá jak brnění, dámhle to. Vidíte to? Na tom... Jo, a teď bacha, no, teď nevím, jak přesně to je. Teď, myslím, skočí, jo. No a výborně, já je mrtvý, jo. To je takový pasivní boss, on na vás neútočí rovnou, on jenom rozháže TNTčka a potom vás nechá umřít. Yes. To máme, já jsem si nestopnul to kolo jedno. Ale to bylo jedno, to bylo stejně s tím kamenem, jak nás honil, takže to stejně bylo hrozně časově. V presu. Stopnu si tohle. I see that Ripperoo failed to prove much of a challenge yet again. But back to business. There are crystals to be gathered. 20 to be exact. The planets will align shortly, all 13 of them. And this will create a power great enough to rip the Earth apart. Properly utilized, however, the crystals can absorb and contain the energy.
To je segra, koko. No a je to, tak nás zase přerušili hrubě. Tak jdeme do dalšího sněžného levelu. Takže tenhle si stopnu, kolik bude trvat. Já v podstatě dělám jenom teď takovej speedrun, jo, pro ty, kdo se budete chtít dívat na toho Crashe, jenom jakoby na ty hlavní mise, tak bez toho, že byste to chtěli vidět na 100%, tak tohle v podstatě dělám na speedrun a neberu třeba úplně všechno, jo. A takže pro ty, kdo by to chtěli vidět na 100%, tak se potom můžou dívat dál, až to dohraju. Tohle to mě štve, jak tu čňáci, sakra. Naštěstí, jo, stopky jsem pustil, takže OK. Tak, teď si tu objevují tyhle ježci, ty mě občas naštvou, no taky. Dokud nás nevidí. Teď se na něj nemůžete ani točit, jakmile vysune ty bodliny, tak se nemůžete ani točit na něj. To chcípnete. Dobrý špičák. Rychle, třeba. O, trošku menší zásek. Jo, tady pokud jste nesebrali bedny, tak takhle tím klouzáním se dostanete nahoru, jo, zase, takže normální chůzí ne, ale tím klouzáním, jo, takhle se nedostanete nahoru, to nevyjedete, ani skákáním, jo, prostě zase si jedete, musíte klouzat. Tyve, on to spustil, ty bodliny, zmrt. Já ho tak nemám rád, tak zatočit, pozor tady na ty rampouchy, ty jsou taky z pekla, ty přinesl sám Satan. Tak, no, nějaké krabice si tu poberem. Doufám, že teď bude to s tou krabicí už vyladěný, jo, s krabicí, tyhle, já jsem, vole, jak zhulený asi, nebo co. No, nepotřeboval jsem do bonusu, ale to je jedno. Nemyslel jsem s krabicí, ale s kamerou. Doufám, že teď to bude s tou kamerou už vyladěný, že mě budete jakoby vidět normálně a nebudu prostě v povzdálí. Já kašlu na to, jenom ten bonus projedu. Jdi nahoru, Crashi. Jo, tohle je trošku těžší, ale tam TNTčko. Tak já pro jistotu skočím takhle nahoru. Počkám, až to buchne. Na poslední krabice. Ty vole, málem jsem spadnul. Ale nevadí, v bonusu vám to jako v předchozím díle Crashe Bandicoota neubírá životy, když umřete, takže klídek. Tak, tady za náma nic není. Mohli jste si všimnout v tom minulém kole, v tom sněžném levelu, v minulém partu, jak jsem jel, tak tam jsem automaticky šel dozadu a byla tam ta, takovej ten vykřičníček, který aktivoval ty nitra, jo, aby bouchly, abyste mohli dostat všechny krabice. Takže pro ty, kdo neví, že to tam je, tak je to tam, no a já už to jedu v podstatě automaticky, takže se nezlobte, když k něčemu neřeknu, že to je secret, jo, já si to prostě už pamatuju, na 100%, kde všechno je, nebo na 100% asi ne, ale tady je těžký získat všechny krabice, protože jsme jich sebrali 56 a má jich být nejméně dvakrát tolik. Tak co, bude nám zase někdo něco vinčovat, nějakou pěknou věc, nebo jdeme rovnou dál? Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!